Mladší dorostenci FC Kuřim si nevedou tak dobře jako jejich starší kolegové, ale je to především proto, že je jich skutečně co do počtu málo. FC Kuřim nese kvůli tomu spojovat s jiným klubem, jako je tomu například v případě některých klubů v Brně či na Blanensku. Raději hraje s menším počtem hráčů, které však pozbuzuje, aby nakonec s fotbalem otráveně neskončili i to torzo. A tak například hned v prvním kole 11. srpna nastoupili v 10 a 10 také obdrželi v újezdu u Brna, kde prohráli 10-2. Branky Kuřimi dali Jakub Laštůvka a Tadeáš Heger. Ve druhém utkání, ovšem třetím kole, neboť první nalosované kolo bylo svazem odloženo na později ve všech kategoriích, doma prohráli se Znojmem. Tým byl doplněn do úplného počtu několika staršími žáky, ale i tak prohráli 2-16. Branky Kuřimi dali Vojtěch Sichra a Daniel Sobotka. Ve čtvrtém kole 26. srpna prohráli v Rosicích 5-1. Branku Kuřimi dal kapitán Matěj Pleskač z penalty. V pátém utkání 9. září získali nejen sebevědomí, ale i první tři body za výhru 3-5 na Čavce v Židenicích. V 9. minutě se kuřimští ujali vedení Františkem Vlčkem, v 15. minutě domácí Jiřím Klujem vyrovnali, ve 20. minutě šli Ondřejem Dobešem do vedení, které navýšili v 35. minutě Janem Maléřem. S tím se šlo i do šatny. Po návratu ke druhé půli však už stříleli branky jen Kuřímané, a to v 64. minutě Jakub Laštůvka, v 68. minutě Daniel Sobotka, v 75. minutě Jan Oriabinec a v 76. minutě kapitán Matěj Pleskač. V šestém utkání 16. září doma porazili FC Mydlánky 4-1. Branky dali v první minutě František Vlček, v 62. minutě Daniel Sobotka, v 70. minutě Jakub Laštůvka a v 74. minutě Matěj Pleskač. 19. září hráli dohrávku 5. kola, které bylo o 3 týdny odloženo, v ní prohráli se Spartou Brno 1-4. Branku Kuřimi dal Matěj Pleskač. V 8. kole nehráli, neboť neměli soupeře pro lichý počet účastníků. V 9. kole 29. září doma porazili FC Invančice 3-2. Branky Kuřimi dali v 23. minutě Daniel Sobotka, v 29. minutě Marek Kozel a v 34. minutě David Haman. V 10. kole 7. října vyhráli v Soběšicích 1-2. Obě branky Kuřimi dal František Vlček. 13. října v 11. kole doma naopak prohráli 1-2 s Kunštátem Žijeme hrou. Autorem kuřimské branky byl Marek Kozel. Ve 12. kole 20. října prohráli v Boskovicích 8-1. Jedinou branku Kuřimi dal Daniel Sobotka. 27. října hráli předposlední utkání podzimu, ale 13. kolo a v něm bohužel s kombinovaným týmem Slatiny a Slovanu Brno prohráli 0-1. Poslední se hrála dohrávka prvního kola a v ní utrpěli ve Veselí nad Morovou krutou porážku 9-2. Obě branky Kuřimi vsítil kapitán Matěj Pleskač. V průběhu podzimu nastupovali ve složení Jakub Winkler, Jan Bartošek, Šimon Zabadal, Ondřej Gorčík, Vojtěch Sichra, Tadeáš Heger, Matěj Pleskač, Dominik Heger, David Haman, Tomáš Pink, František Vlček, Jan Oriabinec, Sabri Al-Duri. Trenéry jsou jako v případě staršího dorostu Martin Pitel a Miloslav Kotouček, vedoucí je opět Dušan Juchelka. Soutěž vede FC Boskovice, druhý je kombinovaný tým Slatiny a Slovanu Brno, FC Kuřim je z 13 týmů v soutěži na 10. místě s 12 body. 11. je újezd u Brna s 5 body, stejně jako 12. FC Mydlánky. Poslední je se 2 body FC Soběšice.